historie zemí Koruny České se vynořuje z dávnověkých pověstí, které poeticky mísí zrnka historické skutečnosti s bájnými představami. Amicitae et musis, přátelství a muzám. Hrabě Jindřich Vilém z Haukvic, pán na Jinošově a náměšti nad Oslavou, byl skutečně přítelem můz. Zvláště hudba byla blízká jeho srdci. Ze svého služebnictva a z panských zaměstnanců vytvořil zámeckou kapelu. K jejím hudebním produkcím měl přístup každý. A tak se Jinošov i nedaleká náměšť staly nejen místem hudební tradice, ale i živým střediskem společenského života. Jindřich Vilém z Haukvic se přátelil s mnoha hudebníky své doby. Mezi přátele počítal i skladatele Christofa Willibalda Glucka a dvorního kapelníka Antonia Salieriho. V zámecké knihovně se po letech našly mnohé neznámé rukopisy Salieriho skladeb, které autor odkázal svému příteli Jindřichu Vilémovi z Haukvic. Malé rekviem bylo na náměšti uvedeno v květnu roku 1842. Vše nasvědčuje tomu, že se Jindřich Vilém osobně stýkal i s Ludvíkem van Beethovenem. Řada badatelů dodnes věří, že se někde v Haukvicových sbírkách nachází rukopis Beethovenovi 10. symfonie. Rod Haukviců pochází z Frank, avšak na přelomu 12. a 13. století přesídlil do Lužice, neboť jistý Siegfriedus de Haukvic roku 1225 založil hradní kapli v hornolužském Budyšíně. Během generací se rod Haukviců rozrostl do několika větví. Haukvicové z Biskupic se původně usadili ve Slezsku, ale roku 1376, 9 let poté, co král Karel IV. Získal pod svou vládu Dolní Lužici, přešli na Moravu. České království tehdy zažívalo nebývalý rozkvět. Pražská univerzita, založená Karlem IV., končila třetí desetiletí své činnosti. V prostorách Pražského hradu se pilně stavěl gotický chrám svatého Víta. Hrad Karlštejn se už skvěl ve své majestátné kráse a nevypovídal jen o ušlechtilosti panovníka, ale i o dovednosti a kulturnosti českého národa.
Největším státním útvarem ve střední Evropě byla tehdy česká koruna. A právě moudrá vláda Karla IV. Mohla být impulzem pro příchod biskupické větve Haukvicu. Českému králi a římskému císaři však tehdy zbývaly už jen 2 roky života. V nastalých bouřlivých dobách husitských válek máme o katolicích Haukvicích jen kusé zprávy. Jak žili, nevíme. Avšak trvalo téměř 200 let, než se jejich rod vypracoval do popředí moravské šlechty. Roku 1578 se Hanuš Haukvic z Biskupic stal nejvyšším úředníkem v markrabství moravském, moravským zemským hejtmanem. 2 roky poté, co na český trůn usedl Rudolf II., v Čechách byl tehdy nejmocnějším šlechticem pan Vilém z Rožmberka. Hanuši Haukvicovi z Biskupic patřila Rokytnice u Přerova, Kujetín a Chropině, kde dal vystavět nový zámek. Stejný úřad moravského zemského hejtmana zastával na přelomu 16. a 17. století také vnuk Hanušův, Jáchym Haukvic z Biskupic. To on dal přestavět starý zámek v Rokytnici u Přerova. Jáchym Haukvic žil v době, kdy Turci opět plenili v Uhrách a na dvoře krále Rudolfa II. Se schylovalo k novému útoku proti jednotě bratrské, kterou v Čechách vedl Václav Budovec z Budova a na Moravě Karel starší ze Žerotína. Haukvicové byli katolíci a tak není divu, že za sporu mezi katolíky s protestanty zůstali věrní císaři a své víře. Jen jediná černá ovce se našla. Jistý Karel Haukvic se postavil proti. O hlavu sice nepřišel, ale nezůstala mu ani zlámaná grešle. S ním mizí zprávy o moravských Haukvicích na celých 120 let. Ve Vídni už stál oslnivě krásný zámek slavného vojevůdce válek z Turky, prince Eugena Savojského, a na dveře klepalo rokoko. Nový životní styl sebou přinášel touhu užít si. Avšak pro Habsburky, a tedy i pro české země, to zdaleka nebyla idylická doba. Příliš mnoho okolních panovníků toužilo po změně hranic. O Haukvicích se dovídáme, že roku 1733 povýšil Karel VI. Do knížecího stavu Jiřího Karla Haukvice a jeho potomky. Když císař Karel VI. Roku 1740 zemřel bez následníka, vlády nad monarchií se ujala jeho dcera Marie Terezie. Bylo jí pouhých 23 let a kolem sebe měla samé dravce. Pruský král Fridrich II. Dostal zálusk na Slezsko a Kladsko a obsadil je. Bavorský kurfiřt Karel Albrecht si pomyslel na Čechy. S francouzskou pomocí dobil roku 1741 Prahu a dal se prohlásit za českého krále. Rakouské vojsko prohrávalo bitvu za bitvou. Na místo vojenské síly musela nastoupit diplomacie. Dobové karikatury se vysmívaly míru, který Marie Terezie uzavřela s Fridrichem II., neboť přišla o Kladsko a Slezsko. Mohla však soustředit síly na vypuzení nepřátel ze země za pomoci Angličanů, kteří vítali příležitost pokořit Francouze. Tehdy se opět na scéně objevuje příslušník rodu Haukviců, tentokrát z protestantské slezské větve rodu, hrabě Bedřich Vilém. Na tomto portrétu je už státním a konferenčním ministrem. Pojďme však
po pořádku. Nejdříve přestoupil na katolickou víru a oženil se s Marií Eleonorou hraběnkou Nosticovou, tím získal všechny předpoklady vstoupit do služeb císařského dvora. Marie Terezie i František I. si ho oblíbili a tak se záhy vypracoval až do úřadu nejvyššího kancléře a de facto prvního ministra císařského dvora. Po zkušenostech z bavorské okupace Čech a ztrátě Kladska a Slezska si Marie Terezie, její rádcové a ministři uvědomili, že chtějí-li dosáhnout obratu k lepšímu, musí monarchii zmodernizovat. Cílem bylo přetvořit habsburské soustátí v centralizovaný stát. Napříště mělo být všechno řízeno z Vídně. K tomu bylo třeba zřídit nejvyšší soudní úřad a provést reformu soudního řízení, uvést v život reformy berních záležitostí i obecného školství. Novým úřadem bylo i ústřední vrchní komerční direktorium, které mělo vytvořit podmínky k rozvoji obchodu a manufaktur. Významným spolutvůrcem mnoha těchto reform byl Bedřich Wilhelm z Haugwitz. Zasloužil se především o přestavbu státní administrativy a daňového systému. Takové služby nemohly zůstat bez odměny. Řád Zlatého rouna, udělovaný jen příslušníkům panovnického domu a osobám, jež se nejvyšší měrou zasloužili o monarchii, mu císař František I. udělil roku 1759. Předtím, roku 1750, mu císařovna věnovala panství Bílsko na Těšínsku. O rok později koupil od Žerotínů panství Náměšť nad Oslavou, k němuž patřila i Velká Bíteš, zámky Osová a Jinošov. Na náměstí Marie Terezie ve Vídni stojí pomník císařovny. U podstavce trůnu jsou zvěčněny osobnosti, níž měla největší oporu. Vedle kancléře Kounice, maršála Laudona, je tu i socha Bedřicha Viléma z Haugwitz. Byl jsi seslán prozřetelností? Neboť měla-li jsem vše v dobrém přestát, musela jsem mít ve službách takového muže, jenž je čestný, bez postranních úmyslů a ochoten sloužit dobré věci. Doporučuji tímto, aby nikdy nebyly zapomenuty užitečné služby prokázané hrabětem Haugwitze v monarchii a aby byly připsány i jeho dětem. Zajímavý osud měl po jeho smrti potkat náměštské panství. Odkázal je své neteři Marii Josefě, hraběnce Frankenbergové, s jedinou podmínkou. Pokud se s ní ožení některý z příslušníků mladší větve slezských Haugwitzů, připadne náměstský fidejkomis dědičně jemu. Seznámili se na maškarním plese. Ona byla v masce léta a ještě na jaře se vzali. Třicetiletý Karel Wilhelm, svobodný pán Haugwitz z Biskupic a 22letá Marie Josefa. Svatba se konala za přítomnosti císaře Josefa II. A celého dvora ve vídeňském Schönbrunnu. Karel Wilhelm Haugwitz, svobodný pán z Biskupic, nejdříve CK komoří a důstojník císařské armády, byl brzy povýšen do hraběcího stavu a stal se generálem. Vláda císaře Josefa II. Byla dobou osvícenství a Karel Wilhelm s ní dokázal držet krok. Věřil v rozum a v sílu vědy, četl Voltaira, Diderota a Goethe.
Právě ideály osvícenství ho přivedly mezi svobodné zednáře. Vždyť k ním patřili takové osobnosti jako Lessing, Haydn, Voltaire, Goethe i George Washington. Karel Wilhelm Haugwitz, svobodný pán z Biskupic, se stal členem zednářské lóže a založil tak novou tradici rodu. Marie Josefa, hraběnka Frankenbergová, dala Karlu Wilhelmu Haugwitzovi dva syny. Mladší musel nastoupit vojenskou dráhu, protože pokračovatelem rodu byl vždy prvorozený. Panství tedy zdědil nám už známý Jindřich Wilhelm, který proslavil náměšť hudebními produkcemi. Mládí prožil Jindřich Wilhelm ve Vídni a v Brně. V náměstí se trvale usadil až po smrti svého otce roku 1794. Oženil se s půvabnou hraběnkou Joffie Friesovou. Hrála mistrně na harfu, on byl výborný houslista a také obratný komponista. Mnohé jeho skladby jsou dodnes objevem. Jejich domovské právo patří už víc jak 200 let náměstskému zámku. Evropa se po francouzské revoluci prudce měnila. Vykročila od stavovsky členité společnosti ke společnosti občanské. Osvícenci v Království českém se snažili nezůstat příliš pozadu, neboť během jediné generace se změnil životní styl. Syn Jindřicha Wilhelma Haugwitze, Karel Wilhelm, poděděl hudební nadání rodičů. Dokázal se však oprostit od barokní tradice a psal komorní a solové miniatury ve stylu Straussena Lanera. Posloucháme jeho Souvenir de Wald. V té době Jiří Zlobkovic, právník, poslanec zemského sněmu a člen panské sněmovny, zapáleně bojoval za státoprávní požadavky, protože za dovršení národního obrození považoval český stát. Bedřich Všemír Berchtold, přírodovědec, spolupracovník Jungmannův, chápal národní obrození rozvojem české vědy, již se stane majetkem celého národa a svou vysokou úrovní vstoupí do evropského povědomí. František Hugo Salm,
založil a rozvíjel v Blansku železárny, neboť cestu obrození viděl v průmyslové revoluci, jež změní způsob výroby a ovlivní ekonomický vývoj země. Předseda Muzea království českého Kristián Valdštejn považoval za nejdůležitější uvědomění si vlastní národní identity. Haukvicové už druhou generaci přispívali k rozvoji hudební kultury na Moravě. A tato tradice pokračovala, neboť Karel Vilém se svou ženou Bertou, rozenou hraběnkou Daunovou, vychovali oba syny i obě dcery v lásce k hudbě. Také poslední žijící potomek moravských Haukviců, Karel Antonín hrabě Haukvic, miluje hudbu. Po roce 1989 se rád vrací do staré vlasti. Tady na Osovském zámku žil náš otec s námi a bylo to velice hezký, hezčí než dnes. Bylo to jinačí vlastně. Byla to malá osada v obci Osová Bytiška, blízko Velké Byteše. Koupali jsme se například v tom rybníku nebo v jiných, za zámkem bylo jich tolik, že jsme měli výběr. Karel Antonín hrabě Haukvic rád vzpomíná na svého svérázného dědečka, který měl dva syny. Jednoho pokřtil Jindřich Karel a druhého Karel Jindřich. Dědeček měl rád společnost a kromě koncertů pořádal i hony. Byly tak věhlasné, že se brzy dostavily hospodářské problémy. Po smrti dědečka přešly dluhy na syny. Otec vlastně byl velice pracovitý. Vstával o 4:30 a byl jako první, myslím, na poli a vrátil se v poledne. Takový zámek udržet je vlastně umění. Poněvadž z toho, co jsme získali ze zemědělství a z prodeje ryb a masa, se to nedalo zaplatit, tak musel otec mít jiné příjmy a ty příjmy měl vlastně z toho, že byl hlavním akcionářem malomické cementárny. Karel Antonín hrabě Haukvic se narodil roku 1922. Když hitlerovská vojska obsadila Československo, bylo mu 17 let. Všichni obyvatelé protektorátu se museli rozhodnout mezi českým a německým občanstvím. Haukvicové se přihlásili k němectví. Znamenalo to, že starší bratr Jan musel narukovat na ruskou frontu. Padl ve 23 letech. Také mladší Karel Antonín byl povolán do války. Bojoval proti Rudé armádě. A v tom mě stihla střepina granátu a urazila mě tam pravou nohu. Po válce na základě postupimských dohod vítězných velmocí byla rodina Karla Antonína Haukvice odsunuta z Československa. V roce 1946 jsem se dostal odsunen do Německa. Napřed jsem bydlel v Táborech a přesídlil jsem se do krásného malého městečka Nochtlingen. Nejdřív pracoval v továrně na eterické oleje pro parfumérii. Tam poznal budoucí manželku a spolu založili kosmetickou školu a obchod. Napsal knihu rad o užívání kosmetiky a parfémů a stal se vyhledávaným odborníkem v tomto oboru.
tradici rodu se přihlásil ke svobodnému zednářství jako velmistr bonské lóže. Při poslední návštěvě Staré Vlasti na sklonku jara roku 1995 náhle zemřel. Jak si přál, odpočívá po boku svých předků v rodinné hrobce nedaleko Náměštského zámku. Duchovní hodnoty přetavají generace a mohou nám pomáhat, našim národům pomáhat, překonat a prominout to zle, co mezi námi bylo. Myslím, že to je velice důležité. S českými dějinami a dějinami střední Evropy byly osudy Haukvicu spjaty celých 700 let. Dali jim nejen nadané umělce, ale i zdatné politiky. S Náměští nad Oslavou spojili své osudy na 200 století. Bývalé sídlo Žerotínů se stalo také symbolem rodiny Haukviců. Zde se zbíhaly nitky společenských kontaktů, tady se naplňovalo jejich civilizační poslání ve službách evropské kultury.